vedle mě vidíte slibovaný Brumlaho za listopad 2022 a jdem se podívat, co tam máme. Tak, jako první tady máme pro Emičku takovou krásnou čepici a z druhé strany má křidelka. Potom pro Emičku krásné tričko vánoční. Potom takovou krásnou heboučku mikinu, protože je zima už. Takovou jelínek, růžky má. Potom pro Míšu krásné plavky. Takové krásné plavky. Protože akvapark, znám to. Potom pro Míšu na focení vánoční takové krásné pončo. Teploučké. Pro Emičku zateplené chlupaté. Já jsem na to prostě ujetá. Ano, samý chlup, všude. Takové tečkované chlupaté kalhoty. Pak tady takové vánoční lehonké pro Míšku. Jarní. Nebo podzimní. Spíš ale jarní. Taková přechodovka kombinéza s Elzou pro Míšu. Pro Míšu pak tady mám pyžamo, takové chlupaté s jednorožcem. Takové, tady je jednorožec. A jinak je to vlastně na ťapky. Potom Emičce dvoudílné pyžamo, kdy má kraťásky chlupaté. A k tomu takovej crop top chlupatý. Krásně v tom vypadá. Jsou tam takové ty originální věci, kde prostě v normálních kamenných obchodech tohle prostě nemůžete najít. Takže v tom ten Brumla.cz je úplně nejlepší. Prostě být originální, když chcete, a mít na sobě něco, co prostě si řeknou, Ježišmarja, kde jsi to sehnala? Tak běžte tam, a to je úplně boží. Potom legíny, samozřejmě Sop Rudolf, nesmí chybět. Potom Myšce, tady tu mikinu, Emička už má z předešlého roku, úplně stejnou. Takže holky, prosím pěkně, budou stejné. A ty mi tady do toho nekeci, děkuji. To byl ten. Potom Míška takové jednorožčí teplé kaloty. Potom další flísové pyžamko pro Míšku, protože máme tady k zimu taky jednorožec a tečky. A jednorožčí čapičky. Elza jede u nás stále, takže pro Míšu krásné samotové chlupaté kalhoty s Elzou a Olafem a Anou. A je to krásný chlup. Takový ten jemný, takový ten plišákový. A úplně ve stejném chlupu plišákovém je zase Elza, protože u nás je momentálně Elzová mánie. Já jsem zvědavá, když se zase objeví Bing. Ten už to dlouho nebyl. Takže je to souprava. Kalhoty jsou takhle s Anou. A k tomu je takové krásné tričko. Krásné pyžamko na spaní. Potom další jarní kombinéza pro Míšu. Tady s takovýma zvířátkama. A tady to je strašně legrační. No. Když jste se ptali, na co je tady toto, tak prostě celou tu kombinézu smotáte do toho a máte to jakože cestovní. Takže trošku to dítě vypadá jak želva, ale to nevadí. Potom Emičce takové teplé svetrové tričko s měnícíma filtrama a je tam motýl. Má to teda i kapuci. No a je z jedné strany vypadá ten motýl takhle a z druhé strany má takové pestré barvy. Potom
teď už teda ne flísové, ale přímo chlupaté pyžama pro Míšu. A to máme Pepu. Pepa je tady taková berika a pak jsou tam Pepa, všude Pepa. Pepu umíme pojmenovat, ale pustit tu nechcem. Potom, tady máme příšerky. Takové pyžamko. Jo, Pepa nemá nožičky. Jsem to pěkně ukázat, vidíte? Nemá. A tohle zase má s takovým protiskluzem. A jsou to takové krásné příšerky. Chlupavé. Potom Emičce takové krásné pyžamové kalhoty. K televizi ideál. Tady souprava. Takové jednorožce. A k tomu kalhoty pro Emičku. Tady to jim strašně sluší. Potom tady taková bytelná kombinéza na... myslela jsem, že na spaní, ale máme to i přes den a možná ho budu posouvat dál, takže brzy se objeví na Vintedu. Sledujte. Najdete ho v popisku. Tak, taková... Je to takhle na stojáčka, je to celé flísové bytelné, můžete to přetočit třeba... Když máte ležící miminko, potom tady nemá bačkorky a je to vlastně zip po celé délce. No, potom Emička se úplně zamilovala do svetru. Já jsem ho sice chtěla jako poslat zpátky, že mě až tak moc nezaujal, ale Emičku zaujal svým diamantem, který má teda jenom jeden jediný uprostřed. A to je takový ten svetr. A on se furt teda přetáčí, jo, takže já ho zvám do původní polohy, po praní. No, a to je teda tady ten... Zaostří se? Tak ten nádherný diamant. No, tak otenčel. To byla pointa celého světu. No, potom další máme tady ty teplé. S jednorožcema opět pro Míšu. Potom tady s dinosaurem. Takové krásné, taky pro Míšu. A jako poslední, to už jsme brali minule a strašně se nám to osvědčilo, tady ten stojáček, tričo, svetr. Tak a to je vše. Uvidíme se zase v prosinci. Je to závislost.